Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl jsme si pro vás připravili úplně jiný, zaměřený na oslavy, svatby a různé křtiny a tak dále, protože je mi jasné, že čím dál víc žen chodí k nám do obchůdku Dola Gabriela na Ostrožnou 38 právě z tohoto důvodu. A za mnou už je kolekce, kterou nelze prostě přehlédnout, je to úplně jasné. Je to španělská módní značka Arkido, která dělá ale skvostně padnoucí šaty. Nejenom šaty, ale šaty jsou jejich specializace. A dokonce vám řeknu, že dělají i vrcholné šaty pro nevěsty a tak dále. Samozřejmě ty úplně navíc nemáme, ale my se specializujeme na ty svatební hosty, popřípadě na ty maminky těch svadeb a tak dále. Takže dneska si užijí všichni, co čekají tyto netradiční záležitosti, které jsou samozřejmě pozitivní a plné radosti. Takže proto jsme si pro vás připravili i barvy, které v letošním roce panují, králují těm svatbám. Klasicky je to vždycky pudrová, ale letos je velká změna, ta pudrová a ty odstíny těch jemných barev se objevují spíše okrajově. A letos asi i proto, že dva roky prostě ty svatby nemohly být úplně v takovém tom klasickém režimu, tak letos vyletěly takhle do popředí ty ostřejší, pestřejší barvy. Takže ať už jste milovníci těch nebo těch, u nás najdete vždycky všechno, ale letos teda záříme. A pojďme se podívat do prostoru, který už znáte, květinářství a zároveň kavárna v Kačírkova. A tam jsme natáčeli pro vás tyto skvosty spolu s kolegyňkami, takže já děkuji celému týmu, který tam pro nás byl i z květinářství Slunečnice. Navázal nám kytici, pomohl nám s výběrem a vlastně my jsme kombinovali ty kytky tak, abyste viděli různé sladění. Ti, kteří jsou teda tady z Opavy, tak samozřejmě mohou si nechat navázat květiny na oslavy nebo třeba na tu svatbu. Moje vlastní kytice byla ze Slunečnice svatební, byla překrásná, takže můžete takto, ti, co jsou zdaleka, tak si aspoň užijte tu nádheru, protože ty květiny jsou prostě kouzelné, překrásné a my děkujeme. A teď pojďme na ty šaty, aby jsme si je mohli představit teď v obraze a za chvilku si něco řekneme o tom, komu, co, jak a jak to vlastně s těmi svatbami chodí. Thank you.
všechny slova, takže teď povím jenom to, co vidět nemůžete. A to je to, pro jakou postavu je to vhodné. A jak teda pracovat s tím, že ty svatby změnily totiž jako prostředí, jestli jste si všimli. Dřív to byl kostel, dřív to třeba byl zámek, zámecký prostor, kde byly vydlážděné ulice, vydlážděné chodníky. Teď se chodí mnohokrát do lesa, do hor a tak dále. Co dělat, když si chcete vzít tyto šaty, máte tam třeba i takový dress code, a najednou, ale v jehlách ne, tak určitě se podívejte na naše stránky www.lagabriela.cz. My s tím počítáme a nadělili jsme tam takové nové pantofličky a různé boty, které fakt zvládnou skutečně jakýkoliv terén. Můžete v nich i dojít pár kilometrů, když teda tam ten svatební průvod třeba jde nějakou dálku na nějakou hloubku. Takže dá se v nich být celý den a přitom pořád působí s nádechem elegance. Takže nemusíte už mít klasické jehly, jak jsme byli zvyklé, ale můžete jít i do vlastně botů, které mají třeba nižší, širší podpatek, jsou to spíš takové sandálky, ale pořád je tam punc toho luxusu pro tu příležitost, čímž svatba vlastně v podstatě je oslava dvou lidí toho svazku. Takže tam by to vždycky mělo být trošičku jako něco jinak. Milovnice klasických pouzdrovek, tak jásají, protože tyto šaty jsou luxusní. Já jenom doporučím ženám, které jsou spíše utlý rovní sloup, jako jsem já, a nebo ženám, které mají větší poprsí, ale mají menší boky. Není to úplně na typ postavy hruška, nebo typ postavy jako plnější přesýpací hodina. Tam to nebude sedět dobře. Takže já vřele doporučuji ženám, které jsou vlastně utlý sloup, anebo teda větší poprsí, menší zadeček. Tam budou tyto šaty slušet absolutně. Nás na tom baví krytý rukáv v podobě toho volánku, čistý minimalismus, purismus, zvednutý pás kvůli toho, aby byly dlouhé nohy, délka pod koleno, což je lady look, a vzadu vlastně takhle nádherně ta partie těch zad je prostě sexy. A když chcete ještě tip trikrádu a říkáte si ajajaj, podprsenka, ta tam půjde vidět, tak za prvé můžete si koupit podprsenku v barvě. Když by to třeba u těch zelených bylo obtížné, tak zvolím černou podprsenku nebo tělovou podprsenku a nechám si už švadlenky našít vevnitř, jenom takováto poutka přímo na tu podprsenku nebo třeba nějaké dručky. Ona bude držet a nepůjde vůbec vidět. Takže to je takový fígl, fakt je to jako udělané, takže zrovna tady máte podprsenku, aby to nebyl takový problém. Pro mnoho z vás to bývá neřešitelné, ale všechno má řešení. Takže tyto šaty vřele doporučuju, tři barvy, už je to na vás, co potom vyberete. Tyto přesýpací hodina. Přesýpací hodina, typ postavy prsa, pás, boky, a samozřejmě bych řekla, že vypadají perfektně i na plnějších bocích, protože ten střih nahoře do té lodičky krásně trošičku jakoby ukáže tu ší. Nádherné mírně řasané rukávy na šifonu a tříčtvrteční délka, která končí zhruba zde, s řasením, aktuálně vlastně ty volné rukávy, absolutní trend. A šaty jsou nádherně konstrukčně řešené. Jsou teda dlouhé nadkotníky, takže taková ta nadkotníková délka. A tady vidíme, že to teda zatím nebyly šaty, které byste si mohli vzít do většiny prací, ve kterých pracujete. Někdo možná chodí takto do práce, ale většina žen asi plně ne. Takže my se teďka zaměříme na šaty dle vašich požadavků. Přicházíte k nám a říkáte, a chci šaty, ale abych je mohla nosit i normálně. To si odporuje. Jak jdeme na svatbu, tak by to měly být šaty trošičku vznosnějšího charakteru. Čím je naše postavení výš, to znamená jsem maminka ženicha, nebo jsem svědek, tím by ty šaty měly být honosnější, jako vznosnější pro tu příležitost. Když jdeme třeba jenom se podívat na ten obřad, tak samozřejmě tam už volíme trošičku potom jiné šaty. Samozřejmě můžete chodit těch vznosných jako všechny. Ale zdá se mi, že ty požadavky na to, aby byly ty šaty jako ke všemu, na všechno sílí. A já osobně to moc nemám ráda, mám radši, když ta žena má v tom šatníku jedny ty wow šaty, které si oblače na všechny tyto události. Minimálně jedny. Záleží, jak moc je aktivní, co se týká třeba divadla a společenských událostí.
Ale dá se na to vyzrát samozřejmě. A jak? No, na to se podíváme po videu. Třeba tímto kopskem. Propínací košilové, něco mezi vznosnou hnusnou elegancí, ale zároveň nositelné i na denní nošení a hned ve dvou provedení. Tmavě modrá pro ženy, které mají radši tmavší odstíny, ale přeci jenom na těch rukávech je tam ten šátkový vzor, je tam něco barevnějšího, takže nejsou vůbec smutné na tu svatbu. Ta temně modrá a dají se vynosit teda normálně, klasicky. Tady teda zajásají všechny ženy, všech různých postav a typů, protože ten pásek můžete oddělat a pak ho může nosit, vlastně tyto šaty může nosit i ty postavy Jablíčko. Tady tyto šňůrečky jsou jenom převozní, takže dá se normálně tady klasicky ustřihnout a máte šaty bez pásku. Kdo má pás, kdo chce definovat pás, kdo je přesýpací hodina, tak ten si tam ten pásek samozřejmě nechá. Pak jsou tady šaty z kratších ruhů a hájů, takže mírně kratší šaty, do V-čka, zeštihující tady tyhle ty části, které vlastně vy vnímáte potom více tuto přední partii, nevnímáte tolik tento bok, který je zakulacen. Vzadu vybrané, takže na zádech vlastně vybrané ty šaty. A tady vidíme, že tím, že jsou podšité, tak vlastně budou trošičku od těla, nemají být vyštíhlé, nemají být takové padavé více. A tyto šaty si myslím, že můžete vzít na svatby. Určitě jste viděli nebo uvidíte ve videu, kde to je nádhera. No a pak to můžete vzít i na denní nošení, ty to můžete vzít dokonce i k teniskám a bude to vypadat skvěle. Další můj tip, trik, jak vyzrát na svatbu, když ty šaty chcou nosit ještě běžně, tak jsou různé vzory. Kdy v podstatě ta tmavá látka udělá vznosnost těm šatům, jsou teda pružné, takže tyto šaty můžete pak nosit normálně na denní nošení a třeba na dovolenou, ale jsou podšité. Záda teda nemají podšité, ale tady je podšívka, takže nebudou se lepit, nebudou nic zdůrazňovat. A tady je teda pozorní ženy zase, co mají větší poprsí, protože ten střih je udělaný na bujné poprsí, na pěkné poprsí, kdy vlastně ta celá délka, ten empírový střih nám zvedne do výšky postavu a tady to vykrojení krásně kryje tyhle ty partie, co už třeba nechceme ukazovat. Takže to jsou překrásné šaty a pozor, já nevím, jestli kamera ukazuje správně, ale to je temně modrá, není to černá. Takže na temně modré se zrcadlí žlutá, turkesová, pink, růžová, všechny možné odstíny a teď třeba, když to chcete zjemnit, tak stačí dodat růžovou kabelku, pudrovou kabelku. Když to chcete zdůraznit, tak tam dáte třeba limetovou kabelku, jako s tím už si potom můžete sami pohrát. Takže to je taky takový kousek, co dám palec nahoru. A jak ještě jinak vyzrát na ty svatby, když teda ty šaty jako dobrý, ale chcete to ještě multikulty, se podíváme za chvíličku.
A kdo stále marně pátrá po svých šatech číslo jedna a ne je najít, tak moje zkušenost praví, že některé ženy ani šaty prostě nenosí, nechtějí, neumí je nosit a je to pro ně vlastně nepraktické, divné, necítí se na té svatbě a pak není nic snažšího, než zvolit kalhoty a vrchní díl. Kalhoty a vrchní díl, spojili jsme značku Sew Comfy, která tyto kalhoty navrhla s nádherným vrchním dílem. Mají teda len v kombinaci, takže budou i chladivé, v nich nebude absolutně ani v 40 prostě horko. A do toho si dejte klidně topík značky Argido. Tento topík je za mě úplně báječný kousek, sexy kousek, zajímavý, rafinovaný kousek. Tady plastová ozdoba, ten řetěz vlastně necinká, nedělá žádnou neplechu, jak když se hýbu, je to úplně v pohodě. Je to kousek pratelný. A protože nám se teda úplně líbil, tak ho máte tady hned ve 4 barvách. Červená spolu s béžovou vždy budou působit luxusně a sofistikovaně. Limetová, která se dá sklidnit bílou, výborně vypadá s blankitně modrou. No a pak můžete samozřejmě takhle tady jako takhle oscilovat s tou nádhernou neonově, mírně neonově merunkovou. Na mě vidíte odstín, který já osobně velmi zbožňuji, je to takový podtón tyrkysu. A co jsme ještě zapomněli? No klasika, bílá. Bílá. Tak, a teď tady máme kontroverzní věc. Bílá a svatba. Jde to vůbec dohromady? Já vám ukážu kombinace, abyste určitě i na videích viděli, že když si to zvolím takto, kdy bílý akcent je jenom na jedné té části, tak to vůbec nevadí. Ale bílé šaty, ne. Bílé šaty patří skutečně nevěstě, takže tohle by bylo foupa. Proč tady ale mám tyto skvěle padnoucí koktejlky, které jsou udělané delikátně tak, aby nám kryly partii bříška, lehce kopírovaly postavu, jsou zbavily, takže velmi příjemný materiál. No protože nás čekají také ty křtěny a například ty oslavy různých narozenin a tam ta bílá naopak spolu s těmi svěžími odstíny je víc než vítaná. Já úplně zbožňuju skyry, to je teda kyra, kombinace s Argidem, tady tuto sukni, která sedí do různých velikostí. Prosím, objednávejte menší, než jste zvyklé, protože 34, kterou držím v ruce, je taková spíše 36. No tady vidíte, jak nádherně se to propojuje s tím řetízkem, o kterém jsem mluvila před chviličkou. Když jsme u tohoto odstínu, tak musím zmínit nové šaty značky Esqvalu. Len, který takhle byste řekli jako šaty na běhačku, dobře, tak jako je vedro, tak si vezmu len, ale na videích uvidíme, nebo uvidíte, že jenom přidání doplňků, jenom přidání správných bod a kabelky vytvoříme velmi, velmi krásný model, krásný outfit i na ty svatby a tohle pak samozřejmě můžeme nosit dál. Máme tady i rafinovanou kombinaci, kdy nebudeme tvořit teda šaty, ale dáme si spodní díl sukni, vrchní díl halenku a v tomto je to velmi, velmi výhodné, protože to pak můžete vynosit různě jinak. K sukni si dáte přízový bílý svetřík a můžete v něm do práce i s teniskama a zase toto k džínám bude působit velmi pěkně. Takže když to dáte dohromady, chytne to takový ten punc z toho luxusu a la šaty. Mimochodem nádherně to kryje bříšní část, jakoby bříško. A ten výstřih není tak hluboký, protože tady si to vlastně stahujete. Takže ta hloubka toho výstřihu není potom veliká. Takže toto také vřele doporučuji na svatbě, protože je to nádherný odstín modré a jako sedí ty kousky. Na mě pak můžete vidět inspiraci vlastně v podstatě pyžamem, takový ten pyžama efekt. Protože to jsou kalhoty, které mají zkrácenou délku, jsou velmi pohodlné, ze saténku, k tomu košile, kterou vidíte, že my jsme nastajlovali, takže jsme si udělali vepředu uzlík, zkrátili jsme rukávy a topík z Argida, takhle propojené, mě to velmi baví. Toto pochopí lidé, kteří milují módu, kteří milují svěží barvy a odstíny právě té tyrkysové, spolu s různými odstíny červené a pomerančové, takže to je taková hra. A kdo by přece ještě tady říkal, tam je nějaký zvláštní vzor, tak to jsou šaty. Takže se o kliku zase vrátíme k šatům.
Jablíčka, typ postavy jablíčko, teďka zbystřili všechny jablíčka, protože mají kapse ty šaty, jsou mírně zkrácené, protože jablíčka mají hezké nohy a vidíme, partie paží je schovaná, máme Včko, jsou teda na zip, takže i pohodlně vlastně se dají oblékat. A teď se jako říkáte, dobře, a ten vzor jako ten jako na svatbu bude. Samozřejmě, záleží, v jakém stylu ta svatba je udělána. To znamená, vždycky přemýšlejte o tom, kdo jsou ti novomanželé, jak chtějí tu svatbu pojmout, jestli mají barevnou, svěží, mladou, nebo spíš lesní, přírodní, lněnou, nebo jdete někam třeba do skleníku, do oranžerie, do různých parků, tam se naopak tyto všechny pestré odstíny hodí. A já jsem u posledních šatů, které vy na ně koukáte vlastně celou dobu, ale neviděli jste to nejkrásnější a to je ten spodní díl. Takže to je taková nádhera tyto šaty, inspirace Alfonsem Muchou, protože už vidíme trošičku ty květy v takovém jiném stylu. A já vám takhle přiblížím spodní část těch šatů. A to je opravdu nádhera, kde vy jdete a všechno se to tak jako prostě po španělsku hýbe. Takže to stoje určeno pro ženy female fatale, ale pozor, ne s velkým poprsím. Je to tak pro maximálně velikost C. Tak jenom, abyste věděli, že vždycky se říká, že jako výstřih, tak do toho výstřihu máme dát tu výplň. Tak jakoby do některých šatů se klidně výplň vejde. Třeba sem, velmi doporučuji, klidně se vejde. Třeba sem se klidně vejde. Třeba sem se klidně vejde, ale tyto šaty jsou spíše určeny na ženy, které na to poprsí nebo ty záda mají užší, anebo naopak širší záda, ale menší poprsí. Takže pamatujte na to, pokud budete objednávat aktuálně na www.lagabriela.cz. A víte, no, tam najdete teď aktuálně dost hodně šatů. Myslím si, že je krásný výběr letos, takže podívejte se, když vás nějaké zaujmou, tak vám rádi poradíme, rádi vám pokusíme jakoby poradit, změřit cokoliv. Jen prosím, omlouváme se, ale někdy ty pátky bývají náročné a my se k tomu třeba dostaneme později, takže nezlobte se na nás, děláme maximum. Už máme nové kolegyňky, už máme posílený tým, takže sotva se zapracují, tak už to bude zase fungovat trošičku lépe pro váš komfort a proto, abyste si teda vybírali správně ty velikosti, protože je mi jasné, že třeba tyto šité, pevnější věci je potřeba si třeba nechat naměřit. Jinak Argido, ty velikosti, které tam popisujeme, tak já jsem 34, normálně jsem 36 a opravdu tady mezi tím osciluji. Vlastně všechny věci, které jsem teď aktuálně měla na sobě, byly 34. Takže spíš se orientujte tak, že pokud máte rovnější postavu, nemáte velké prsa, tak volte o velikost menší nebo vaši velikost. Jestliže pak máte větší poprsí, tak stačí opravdu jako napsat anebo zvolit vaši klasickou velikost. Tak s tím se asi s vámi rozloučím. Já ještě jednou děkuji Květinářství Slunečnice za to, že jsme mohli být součástí jejich prostoru na chvilku a oni byli součástí našeho prostoru. A spojili jsme krásně kytice, květiny, prostě všechno, co k té svatbě a k těm oslavám patří. A co vám popřát, jestliže vás čeká nějaká taková událost, tak o ní neuvažujte jako o tom zlu, jako že jdete na nějakou oslavu, což se nám často stává, že ty ženy jako to otravuje. Zkuste si to užít. Zkuste si v La Gabriela dát kávu, nebo si prostě otevřít ty stránky, pustit si módu bez mula a užít si to na maximum s tím, že tentokrát budu krásná, nestydím se za to, nebojím se být krásná a ukážu tak, že ten okamžik si chci užít stejně jako ti dva a je to určitá podsta těm dvou, že jsem si dala tu práci a prostě jsem si třeba vyčesala vlasy, dala jsem si šperky, nalíčila jsem se a prostě jdu s nima slavit ten velký okamžik, ten den, ať už jsou to narozeniny, nebo teda ta svatba, křtiny, cokoliv. Bylo jich tak málo, tak z toho nedělejte problém. Skutečně oblékání je hra, je to radost, je to láska. Pokud to tak nemáte, přijďte za námi, pro nás to radost a láska je. A my, když se necháte,
vás oblékneme určitě tak, aby jste byla nádherná. Krásný víkend, opět příští čtvrtek v 18.00, Móda bez mola. A já se na vás velmi těším a už teď mám informaci, že máme ve skladu několik krabic Monary, to znamená příští díl bude spolu s Monary. Mějte se hezky, nashledanou.